Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu bych se chtěl podívat na společnosti, které nám budou ukazovat své výsledky a to za čtvrtý kvartál roku 2023. Čekají nás výsledky od pondělí 12. 2. roku 2024. Opravdu hodně společností, hlavně tedy z indexu S&P 500, ale samozřejmě i rastu 2000 nebo 3000, nám už se výsledky ukázalo, ale stále rozhodně na co se dívat. Za chvilku nás čekají i zveřejnění formulářů pro známé portfolio manažery a investory. Já tedy u toho příští týden bohužel nebudu, protože budu na lyžařském výcviku, lyžařském kurzu, takže budu dělat potom video živé, v aktuální až potom od pondělí za 14 dní. Takže videa od pondělí, úterý, pátek budou přetočená, v pátek odpoledne bych se měl vrátit. Z tohoto týdne, co se týká výsledků, pro mě byly asi nejzajímavější výsledky například společnosti Sion Property Group, které vůbec nedopadly špatně a dále společnosti Walt Disney, po které tedy cena společnosti rostla přibližně o nějakých 11%. My se tedy podíváme na náš tradiční screener a na společnosti právě z výsledky na příští týden. Pokud se vám toto video bude líbit, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Před sebou už vidíme náš tradiční screener ze stránky Earnings Whisper, kde vidíme, že od pondělí před otevření trhu tu začínají první výsledky, z těch známějších společností pro mě je například společnost Monday.com. Dále v pondělí po uzavření trhu z těch známějších a opravdu kvalitních dividendových společností je to například společnost Waste Management, kterou dokonce má ve svém portfoliu vlastně i Bill Gates a je to jedna z jeho největších pozic, jedna tedy, největší má vlastně nově Microsoft, uvidíme, jak se to samozřejmě změní, dále společnost Berkshire Hathaway, potom tu vidíme další společnosti, které tedy neznám a nestaduji. V úterý už je to více zajímavějšího, vidíme tady například společnost Shopify, potom společnost Datadog, uvidíme, jak dopadnou výsledky u společnosti Coca-Cola, protože společnost Pepsi už nám své výsledky ukazovala, a to v pátek, a při tom propadu o nějakých skoro 4% jsem při mínusu nějak 3,3 nakupoval, takže samozřejmě na té pozici co se nakoupil se v mírném mínusu, ale myslím si, že je to kvalitní společnost, uvidíme, jak to s ní bude, ještě bych měl dostat nějaké prostředky navíc, ale ty mi přijdou asi až ke konci měsíce února, takže kdyby náhodou společnost PepsiCo ještě klesala, tak bych třeba zase za nějakou menší částku nakoupil třeba u broukra eToro. Takže nás čeká výsledky u společnosti Coca-Cola, uvidíme. Většinou ty výsledky jsou lepší než u PepsiCo, protože Coca-Cola je taková známější značka nebo oblíbenější značka. Dále tu vidím společnost Biogen, společnost Meriot, vidím tady společnost Hasbro, dále společnost Moody's, takže opravdu vidíme v úterý při otevření trhu tu podle mě je dost známých men. V úterý po uzavření trhu tu vidím například společnost výsledky Airbnb, Dále společnost Upstart, o které se hodně vlastně bavil pan Brichta, nebo baví ve svých videích, kde vlastně říká, zda přikoupit, nebo zda přikoupil, tedy co má v portfoliu a další, a tuto společnost ve svém portfoliu právě má. Dále tady vidíme broukrát společnost Robin Hood. Já jsem zvědavý, kdy bude veřejně obchodovaná společnost eToro. Chtěl jít na, vlastně na trh, tedy na burzu, ale nakonec tedy s tím zvyšováním úrokových sazeb to tedy odložili. Já si myslím, že po co se začnou snižovat, takže do toho půjdou, že tedy dostanou více financování od investorů a proto to samozřejmě dělají, nebo myslím si, že proto to chtějí takhle udělat. A to je asi všechno z těch známějších úterý. Ve středu před otevřením trhu tu vidím například výsledky společnosti Barigo, takže rozhodně jsem zvědavý, jak to dopadne. Výsledky minulé nebo předběžné vůbec nevypadaly špatně, pěkně nám akcie rostla, takže uvidíme, jak to bude po těchto vlastně už veřejných tedy výsledcích. Dále tady vidím společnost Kraft Heinz, tam tedy upřímně nečekám nějaké velké překvapení, uvidíme, jak to s ní půjde, já ji mám ve svém portfoliu jako minimální část portfolia, ale nakupoval jsem levně, takže je tam velice pěkná dividenda, nebo minimálně podle mě zajímavá. Dále potom výsledky ve středu po uzavření trhu, tu z těch známějších společností, vidím například společnost Twilo, dále společnost Oxy, Occidental Petroleum, kterou má ve svém portfoliu od prvního kvartálu a 2023 i Warren Buffett, dále společnost Cisco, která vlastně minule po výsledcích taky velice pěkně rostla, takže uvidíme, jak dopadnou výsledky za poslední kvartál. A potom z těch známějších společností tady vidím například ještě společnost Fastly a to je asi všechno. Ve čtvrtek před otevřením trhu tu z těch známějších společností vidím například společnost John Deere, rozhodně velice kvalitní. Společnost, dále tady vidím společnost Yeti, společnost Wendys a to je asi všechno z těch známějších. A potom ve čtvrtek po uzavření trhu tu vidím společnost Draft Kings společnost Combase, vlastně směnárna nejenom na Bitcoin, ale obecně na kryptoměny. Dále vidím společnost Roku, společnost The Drake Desk a to je asi všechno z těch známějších společností. A potom ještě vidím v pátek při otevření trhu, jak vidíte další společnosti, ale ani jednu z těchto společností neznám a nestaduji. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát like tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, kterou z těchto společností budete právě v tom příštím týdnu sledovat, případně byste byli ochotní danou společnost do portfolia nakoupit a za jakou cenu byste danou společnost rádi nakoupili. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už další dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám nuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak se nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschranou. The company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.